dalším rozběhu, velmi početném, běželi muži. V kategorii do 39 let vyhrál Trtek Libor z Unii Brno a SC Bučovice časem 24.02, získal tím 290 bodů. Druhý byl Aleš Pálko z téhož oddílu časem 24.34 se ziskem 273 bodů. Třetí byl Martin Pohanka z AC Moravská Slavia, časem 24 minut 47 vteřin získal 266 bodů. Čtvrtý Lukáš Soural z Unii Brno a SC Bučovice za 24 minut 49 vteřin získal 260 bodů. Na pátém místě Lukáš Plachy z VSK Univerzity Brno za čas 25.27 získal 255 bodů. Šestý Matěj Rajnošek z OS Nové Město na Moravě získal 251 bodů za čas 25 minut 31 vteřin. Sedmý Eduard Štěrbák z Brna za čas 25 minut 56 vteřin získal 248 bodů. Na osmém místě Pavel Bartoň z Eurofoam získal 246 bodů za čas 26 minut 21 vteřin. Na devátém místě Vladan Henek z RBK Blansko získal 245 bodů za čas 26 minut 37 vteřin. Na desátém místě Zdeněk Liščínský z Testy Brno 244 bodů za čas 26 minut 52 vteřin. Na jedenáctém Michal Glír z AC Moravská Slavia Brno 243 bodů za čas 26 minut 55 vteřin. Na 12. místě Rostislav Pukl z Unii Brno a SC Bučovice 242 bodů za čas 27 minut 7 vteřin. 13. Richard Kolář, Tri Lamy, 241 bodů za čas 27 minut 12 vteřin. 14. Lukáš Kučera z Unii Brno a SC Bučovice 240 bodů za čas 27 minut 19 vteřin. 15. Tomáš Buriška z VSK Univerzita Brno 239 bodů za čas 27.20. 16. Jiří Šuta z Eurofoam Sport týmu za čas 27 minut 35 vteřin získal 237 bodů. 17. Pavel Hověžák z VSK Univerzita Brno získal 236 bodů za čas 27 minut 40 vteřin. 18. byl Zdeněk Bazal z VSK MZLU Brno časem 28 minut 17 vteřin získal 234 bodů. 19. Vladimír Pospíchal z Ekol Brno 230 bodů za čas 28 minut 29 vteřin. 20. Karel Fučík z OS Brno, 229 bodů za čas 28 minut 30 vteřin. 21. Jan Škrdla z TJ Sokol Velká, 227 bodů za čas 28.33. 22. Petr Bořil z Moravec Sokol Benešov, 226 bodů za čas 28.46. 23. Robin Job, favorit Brno, 223 bodů za čas 28 minut 54 vteřin. 24. Ondřej Novotný, KOB Mojera Brno, za čas 28.55 získal 222 bodů. 25. Jan Macura z Horizont Kola Novák Blansko, za čas 28 minut 56 vteřin získal 221 bodů. 26. Tomáš Večeřa z HP Brno získal 220 bodů za čas 28.57. 27. Jakub Procházka z Lodních sportů Brno 219 bodů a čas 29 minut 4 vteřiny. 28. byl Vladislav Netopil ze Slavkova u Brna, jenž získal 217 bodů za čas 29 minut 20 vteřin. 29. Stanislav Mokrý z KOB Mojera Brno 216 bodů a čas 29 minut 27 vteřin. 30. Michal Kozel z TJ Favorit Brno měl čas 29 minut 36 vteřin a získal 214 bodů.
31. Michal Henek z RBK Blansko s časem 29.41 získal 213 bodů. 36. Hubert Adámek z pivovaru Černá Hora 30 minut 13 vteřin měl pro něho cenu 204 body. 39. Zbyněk Bednář z Tišnova čase 30 minut 41 vteřin a zisk znamenal 199 bodů. 48. David Kuneš z Tišnova 184 bodů za čas 32 minut 3 vteřiny. 54. Jan Brabec z Kuřimi, který získal 169 bodů za čas 33 minut 5 vteřin. 55. Zdeněk Kalus Lelekovic za čas 33 minut 35 vteřin získal 163 bodů. 67. ředitel závodu Aleš Sikora Smršť Podlesí časem 35 minut 17 vteřin získal 138 bodů.